zajímavost, vídám tady naše hosty. Nino Haratišvili přijela z Berlína, představí svou knihu Osmý život. Dále vítám Michailu Škultéty, Viktorii Hanišovou, předám hnedka tady kolegyni slovo. Jenom jsem moc chtěla poprosit, abyste nepořizovali fotografie během čtení. Děkuju a předávám slovo. Víte. Dobrý den, herzlich willkommen. Ich freue mich. Dobrý den, srdečně vás vítám. Mám velikou radost, že dnes mohu zahájit další akci v rámci literárního festivalu Das Buch. Mám ohromnou radost, že z Německa přijela naše další hostka, paní Nino Haratišvili. Vítejte. Víc už toho předem říkat nebudu, přeji vám zajímavou diskuzi a abyste nahlédli do knihy Kočka a generál, která vyjde letos na podzim v češtině. Moderátorky i překladatelka byla představena a přesto děkuji Viktorii Hanišové a Míše Škultéty za to, že se dnes účastní. Předávám Viktorii slovo a srdečně vás zvu, abyste přišli na autogramiádu, která bude navazovat na tento rozhovor v hale B. Předávám slovo našim hostům. Krásné dobré odpoledne. Je pro mě velikou ctí, že tady dnes mohou sedět s paní Nino Haratišvili. Pevně doufám, že jsem to natrénovala dobře, tu výslovnost, a s její překladatelkou Michailou Škultéty. Dnes tady hovoříme o knize Kočka a generál. Já pevně doufám, že si to společně užijeme. Paní Nino Haratišvili pochází z Gruzie. Narodila se v roce 1983 v Tbilisi. Od roku 1989 do roku 2003 vedla volnou dvojjazyčnou divadelní skupinu Flieder Theater. Od roku 2000 do roku 2003 studovala filmovou režii na státní filmové a divadelní škole v Tbilisi. V roce 2003 přišla do Německa a absolvovala do roku 2007 studium režie na divadelní a hudební akademii v Hamburku. Nyní žije a tvoří v Berlíně. Nino napsala řadu divadelních her, kratší prozaická díla a také pět románů, o kterých dnes budeme hovořit. Už její debut Žuža, to je gruzínské jméno, ne. Tak tento román vyšel v roce 2010. Zabývá se v něm tématem autenticity a sebevraždy. Pak následovala kniha Mé něžné dvojče, Mein Seifter Zwilling z roku 2008, potom román Osmý život pro Brilku, tato kniha vyšla v roce 2014. Pak vyšla kniha Kočka a generál. V této knížce, jak jsem se dozvěděla, dva dny po vypuknutí války na Ukrajině vyšla další kniha Das Manierende Licht. Když jsem četla první knihu, nebo viděla první knihu Niny Haratišvili, tak jsem byla tak trochu šokována. Byla jsem šokována tím, jak je ta kniha dlouhá. První dva romány byly relativně krátké. Ten první měl asi 300 stránek, druhý 400 stránek. A pak přišel Osmý život a měl 1279 stránek. Váží 1,2 kg, jak jsem se dozvěděla na Amazonu. Takže by mě opravdu zajímalo, co na to říkal tvůj nakladatel, když to viděl. Já vás zdravím, mám velikou radost, že zde mohu s vámi být. Já si ještě pamatuju na ten telefonát. Poslala jsem mu manuskript krátce před Vánoci a on mi zavolal. A vlastně je to velice živý muž, který hodně mluví.
Rozhodně to není introvert. No a já vím, že měl v telefonu velice rozrušený hlas. Ano, dostal jsem to, ano, a já jsem si říkal ajaj, tak to je špatné, připadá mu to dost, připadá mu to hrozné, nebo tak něco. Ale v určitou chvíli se zeptal, víš, kolik to je znaků? A já říkám, ne, nevím, já jsem to nepočítala. No, prostě to bylo velké téma, pochopitelně to problém byl. Také se objevila řada úvah, jestli tu knihu nerozdělit a nenechat ji vyjít ve dvou svazcích, ale to jsem nechtěla. Pak začal hledat papír a rozhodl se, že použije papír na Bible. Skutečně je to papír na Bible. Protože tenhle papír je velice tenký a díky tomu tu knihu jde držet v ruce. Ale ve Frankfurtu před pár lety na veletrhu mě oslovil jeden starší pán, na to nikdy nezapomenu. Přišel ke mně s nadšenýma očima a povídá, víte, že s touhle knihou by šlo skvěle taky někoho umlátit? A já říkám, aha, fajn, tak z tohoto pohledu jsem to nikdy nebrala, ale proč ne? Já možná použiju podobnou otázku pro Michalu. Míšo, pokud vím, je to tvoje první knížka Nino, kterou si přeložila. Ich werde tschechisch sprechen. A když jsi tu knihu viděla, měla jsi z toho trochu strach? Ano, a jako čtenářka jsem byla naprosto nadšená, protože jsem si říkala, páni, tak ještě dneska někdo si troufne psát takovýhle knihy, protože to jsou přesně knížky, které jsem vždycky milovala, čím tlustší, tím lepší rodinný ságy a tak. A myslela jsem si, že takhle už dneska nikdo nepíše, protože takhle si dneska nikdo netroufne psát. Maximálně sérii o spoustě dílů, které sice dohromady dají těch 1000 stránek, ale ne v jedné knize. Takže to byla taková, takže to byly opravdu rozporuplné pocity. Nino, zajímalo by mě toto. Tenhle roman pokrývá 1000 let. 100 let pokrývá tento roman. 100 let gruzínských dějin. Kolik si pro to musela rešeršovat? Jak dlouho to trvalo? No, já jsem neměla plán, že bych si sedla a napsala 1000 stránek. Kdybych takový plán měla, tak bych si na to asi netroufla. To prostě vyplynulo. Já jsem chtěla napsat o rodinný příběh. Příběh rodiny. Gruzinské rodiny. A věděla jsem, že dějiny budou hrát důležitou roli, ale původně jsem chtěla psát hlavně v 80. 90. letech, ale pak jsem zjistila, že to bych psala konec něčeho. To je konec určité éry a protože jsem věděla, že to budu psát v němčině, tak mi bylo jasné, že tomu nikdo nebude rozumět, tedy zejména ti západní čtenáři. A tak jsem se vracela v čase stále více dopředu a tak to prostě vyplynulo. Nakonec jsem na tom pracovala 4 roky a 2 roky jsem hodně cestovala, hlavně Ruskem, ale také po Gruzii. A snažila jsem se získat úplně všechno, co bylo možné. Na začátku to byly knihy, filmy, také jsem vedla pár rozhovorů. A pak bylo jasné, že musím vidět ta místa, o kterých píšu. Šla jsem do archivů a hodně jsem pracovala s tiskem z příslušného desetiletí. Bylo to důležité pro to, abych například porozuměla propagandě. Některé věci jsem samozřejmě věděla. Já jsem se narodila v posledních letech Sovětského svazu a vyrůstala jsem tam v Gruzii, ale bylo to, jako kdybych jednotlivé části měla jako puclíky, ale neměla jsem celou skladačku složenou a já jsem se rozhodla, nebo začala jsem celou tu skladačku začít skládat. A stala se z toho pro mne pěkná odyseje. Plánované to nebylo, ale možná, že to tak bylo lepší. Tvá kniha měla ohromný úspěch. Byla přeložena do 25 různých jazyků, prodává se skvěle ve všech zemích. Jak se těšíš s takovým úspěchem? Byla to pro tebe velká změna? No, to nepřišlo najednou. Přicházelo to jako postupně, jako roste vlna.
Samozřejmě jsem nesmírně vděčná, jsem pokorná, mám z toho radost. Vděčnost, to je asi to nejupřímnější slovo, které bych proto mohla najít. Není to nic samozřejmého, zejména u tak tlusté knihy, ale ono to opravdu pomalu rostlo, ale je to tak lepší. Na začátku jsem měla velký strach z toho, protože většina lidí to nemá tak jako Michal a většina lidí si říká, pro Boha, teď nebudu mít čas to přečíst, je to tak tlusté, ale ten úspěch teď, samozřejmě, že je to skvělé, že se mi teď otevřely určité dveře, že mám možnost cestovat do různých zemí, zjistit spoustu nových věcí, že tahle kniha má víc životů než 8, ale v každodenním životě se toho zase tolik nezměnilo. Musím pořád přebalovat, nakupovat a vařit. Musím zvládat svůj životní stereotyp a mám pořád stejné problémy a konflikty, jako většina z nás, mám ty samé starosti, ale v mnoha ohledech je to ale snazší, protože prostě existuje zájem. Už si ten zájem nemusím tak tvrdě vydobývat jako na začátku. A je to vlastně třeba úrodná půda. Když teď vyšla moje aktuální kniha, tak bylo od začátku jasné, že lidi přijdou a že ten zájem už je vybudovaný. A to je asi ten největší dárek od mých čtenářů. Píšeš své knížky v němčině, ale němčina je pro tebe cizí jazyk. Vyrůstala jsi v Gruzii. Jaké je to pro tebe psát v jiném jazyce? Musela jsi vytvořit novou identitu? Němčina mě doprovází od nejútlejšího dětství. Já jsem se naučila německy už na základní škole a když jsem se dostala do Německa, už jsem slušně plynule mluvila. Neumím to vlastně úplně přesně říct. Já jsem psala už i v Gruzii, ale to byly takové pubertální pokusy. Nebyly to profesionální texty, ani bych to nikomu neukázala. A skutečný literární život nebo profesionální cestu jsem zahájila pak v Německu a to nebylo vědomé rozhodnutí. Já jsem tenkrát šla na studia do Hamburku a studovala jsem režii, divadelní režii a chtěla jsem inscenovat něco svého a věděla jsem, když to napíšu gruzínsky, tak se to budu muset sama přeložit. Nikdo jiný by se do toho nepustil a byla jsem na to líná, tak jsem si řekla, no dobře, tak to zkusím hned rovnou německy. A pak mi to zachutnalo, tak říkajíc, to bylo v roce 2005-2006 a viděla jsem, že je to vlastně hrozně hezké, protože cizí jazyk člověku poskytne radost z experimentování, určitý odstup a to je pro mě při psaní hrozně důležité. Potřebuju geografický, časový i emocionální odstup k věcem, které popisuji nebo o nich píšu. Z bezprostřední blízkosti o těch věcech nemohu psát, já ten odstup potřebuji. A to je jako, když má něco těsně před očima člověk nebo před nosem, tak se to vlastně rozpije a nesoustředíte se na to. Musíte mít dobrý odstup, nesmí to být zas moc daleko, ale bylo to pro mě velmi důležité. A tohle mi němčina svým způsobem umožnila. No a prosím, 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 nefoťte. Děkuji. V každém případě, tak a teď jsem ztratila nit. A to tak prostě vyplynulo, protože jsem v Německu pak zůstala. Já si kladu otázky, jaké by to bylo, kdybych se byla vrátila. A čím déle jsem byla v Německu a psala německy, tím těžší byl nějaký návrat. A ty píšeš německy a ty se pak do gruzinštiny překládají, do tvé mateřštiny. Jak je
jsou přijímány ty knihy v Gruzii? Mají Gruzíni radost z toho, že o nich píšeš, nebo jsou tam i kritické hlasy? No, do značné míry velmi pozitivně, velký zájem a mám radost z toho, když se mi ozývají mladí lidé, protože v Gruzii, jako v mnoha postsovětských zemích, ty dějiny vlastně nejsou nijak zpracovány. Mám z toho radost, když to tak slyším. Ale samozřejmě, že jsou i kritické hlasy, které si myslí, že jsem někdo, kdo kálí do vlastního hnízda, nebo že jsem nedostatečně vlastenecká, ale většina se s tím identifikuje, raduje se z toho. Gruzie je malinká země, vždycky jsme byli ve stínu toho nadměrně velikého sousedního Ruska a ta vlastní identita, návrat vlastní identity ze západního pohledu je samozřejmě něco, co je pro lidi tam velmi důležité, ostatně i pro mě. Protože pořád vím, když jsem přišla do Německa, tak se lidi ptali, odkud seš, aha, jo, to je tam někde jako v Rusku, vy mluvíte rusky. A vždycky jsem musela znova vysvětlovat, ne, je to jiná země, jiná kultura, jiný jazyk, dokonce jiné písmo, blablabla, pořád dokola. To bylo velice únavné, namáhavé, jako by člověk tu identitu musel permanentně si znovu vykupovat a nějakým způsobem prokazovat, že na to vůbec má právo. To se teď změnilo nebo se mění, ale možná bohužel i v důsledku ohavných událostí na Ukrajině, ale každopádně to povědomí, že Východ není nějaká šedá ruská terra incognita, to se teď prolomilo a je to v procesu transformace a musím říct, že to mě dělá radost. A pokud jsem k tomu nějak mohla přispět, tím líp, ale nejsem jediná. V Německu je teď hodně autorů s, řekněme, migračním původem, kteří pocházejí z jiných zemí, často z bývalých sovětských zemí, postsovětských zemí a ti píší o svých tématech a příbězích, píší také německy. A jsou tvé knihy zdrojem nové vlny zájmu o východní Evropu? Dalo by se to tak říct? Protože pokud vím, v posledních letech nebo před 5-10 lety nebyl tak velký zájem mezi nakladateli a kulturními instituci o východ. Teď si myslím, že se to změnilo v posledních letech. No, pokud k tomu mohu přispět, pak mě to těší, ale nemyslím si, že bych na to byla sama. Je spoustu jiných i filmařů, třeba z východu, mnoho divadelníků, hudebníků. Ano, opravdu je to tak, že umělci hodně přispívají k tomu, že najednou je to všechno viditelné. A to je skvělé, že byl probuzen ten zájem. Já mám vždycky velkou radost, když jsem v Německu nebo německojazyčné oblasti, tak mám hodně čtení, kde se objevují lidé, kteří říkají, hej, já jsem četl teď tu knížku a pak jsme tam jeli, nebo pak tam poletíme. To je krásné. Nedávno, a to bylo báječné, nedávno mě oslovila cestovní kancelář z Tbilisi, že budou dělat zájezdy po stopách brýlky. No, oni chtěli, abych jim řekla všechna ta místa. Pak je tam třeba ten zelený dům, ale ten zelený dům je fikce, ten neexistuje. A já jsem říkala, no, ale ono ne všechno je k mání, ale zjevně spoustu německojazyčných lidí a turistů přijede a chce to vidět. To se mi hrozně líbí, mám z toho radost, když se tím probudilo ten zájem, ale to rozhodně není, že by jenom osmý život tohle všechno změnil. Myslím, že je to spoustu různých věcí, spoustu autorů, spisovatelů, jiných umělců, ale jsou to bohužel i ošklivé věci.
třeba ta válka, to probuzení, že najednou se tam člověk musí podrobněji podívat, protože je k tomu nucen hrůzou nebo strachem. No, Brilka vyšla v roce 2014 a to byl zrovna přepadení ukradení Krymu. Tam už to, myslím, tak trochu jako začínalo, bych si myslela. Michaelo, otázka na tebe. Nino používá ve svých knihách spoustu gruzínských výrazů. Popisují se gruzínská jídla, spoustu realií. Co s tím děláš? Někdo ti s tím pomáhá při překladu? Spousta se dá vyhledat, naštěstí. A u věcí v osmém životě, kde jsem si nebyla jistá, tak jsme to vyřešili po e-mailu s Nino, to nebyl problém, spíš je problém, mě teda fascinuje a líbí se mi, jak Nino není nějak přehnaně čtenářsky vstřícná, ona tam ty výrazy použije zcela integrálně a nevysvětluje je. A je prostě fakt, že naprostou většinu toho si čtenář, kterého to zajímá, tak to buď pozná z kontextu, nebo si to dohledá, ale absolutně to není vysvětlované, včetně třeba spousty věcí, jako zkratka Komunistické strany Sovětského svazu. Samozřejmě my to známe, někdejší východní blok a možná už mladší generace taky tolik ne, ale vždycky si říkám, když ty němečtí čtenáři tam tu zkratku objeví, tak jako jestli si s ní vědí rady. A mně se vlastně líbí, že čtenář nemá všechno naservírované na stříbrném podnose, ale pak to vede k ne k přímo ke konfliktům, ale třeba k určitým lehkým sporům s redakcí. Teďka třeba u Kočky a generála, když prostě mi napíšu a pochopí čtenář, že tohle to znamená klan a pochopí čtenář, že tohle to znamená vesnice a neměli bych tam to vysvětlit. A já vždycky říkám, neměli, v originále to není vysvětlené, čtenáři nejsou hloupí, čtenáři to pochopí nebo si to najdou, patří to k tomu. Ale trošku to teda vytváří prostor pro konflikty. Nino, dnes představuješ knížku Kočka a generál. Mohla bys nám říct, kdo je Kočka a kdo je ten generál? Kočka a generál se opírá o skutečnou událost. Je to fiktivní román, ale inspiraci k tomu mi dala ruská novinářka Anna Politkovská, která pak byla zavražděna. Byla to velká protivnice Putinova režimu, byla velice aktivní při odkrývání zločinů v Čečensku. A ona napsala různé články a knihy, téměř prorocké, když to člověk čte dneska. A mimo jiné, tam byla epizoda, kterou jsem četla a které jsem nebyla schopna se zbavit, a to je takzvaný případ Budanov. Tak to vstoupilo do dějin, to se dá dohledat na Google. To byl precedens v ruských vojenských dějinách, protože to bylo poprvé, ale taky naposled jedinkrát, kdy byl Rus žalován pro válečné zločiny v Čečensku. Tam jde o vojenskou jednotku mužů, které velel nějaký velitel, to byl tenhle Budanov, těžký alkoholik, který v druhé čečenské válce byl v Grozném vystaven silným bojům, nějak to přežili a pak byli posláni na svého druhu dovolenku do čečenských hor. Válka sice pokračovala, ale v tom místě, kam byli přeloženi, se neválčilo. Měli tam pár týdnů si odpočinout. Odpočívali a nejfascinujícnější na tom, nebo co mě nejvíc fascinovalo, bylo, že tenhle muž, ti muži byli do té míry traumatizováni, že nebyli schopni se vrátit do normálního života. Byli celou dobu, prostě to nevydrželi, ten klid, nebo ten pokoj, mír v uvozovkách. A pak tenhle ten velitel, ten plukovník to zinscenoval a vydal pokyn, k němuž nemělo oprávnění zaútočit na vesnici.
zapalovali domy, znásilnili, odvlekli, zavraždili 17-letou dívku s tím, že řekli, že je to špionka a ostřelovačka. Ten příběh měl velmi dlouhé pokračování. Ve skutečnosti je to krvavá stopa táhnoucí se 20 let. Je to na úrovni antického dramatu, ale to by šlo moc daleko. Takže prostě mě to fascinovalo na jedné straně, co válka s lidmi dělá, a to znovu objevování, to inscenování té války, když to prostě nevydržíte, nemůžete, neumíte v míru být normální. A druhá otázka, tenhle plukovník poňoukal různé muže, aby se dopouštěli těch zločinů. To nebyli psychopati, to byli normální mladí muži. Mě ta otázka v zásadě zajímá, když lidé najednou jsou v prostoru, kde není žádné právo, ve válce nic nemá nějaké důsledky, nepanuje právo, v podstatě nikdo se nebojí toho, že jejich skutky mohou mít nějaké dopady. To pak vede k tomu, že dělají věci ne proto, že by museli, ale prostě proto, že mohou. Ale přesto v té reálné situaci bylo pár mužů, kteří se tomu vzepřeli a ti sami byli zmláceni a víceméně přinuceni. A to mě zajímá, proč lidé, kteří mají vlastně podobné výchozí situace, jak to, že někteří se stanou monstry a někteří v nelidských podmínkách zůstanou ličtí? To mohou být přátelé, bratři, lidé z podobného prostředí se stejnou výchovou a se stejnou, řekněme, sociální cestou v minulosti. A to jsou otázky, kterým jsem se v té knížce snažila věnovat. Tak, to je ono. Všechna ta krásná, potěšující, oblažující témata. Mohla bys přečíst pár stránek? Institutu rozdává české verze, tak se přihlašte. Já přečtu krátkou ukázku z prologu. Das Buch fängt mit dem Prolog an. Knižka začíná prologem. A v tom prologu jde o 17-letou dívku Nuru, která žije v čečenských horách, hodně sní. No a seznámíme se s ní v den, kdy vypukla válka. Ještě nic neví a prochází údolím. Sie sah in den Himmel. Durch die dichte Wolkenwand erkannte sie einen schmerzlich grellen Kreis. Sie hatte das Gefühl, dass sie durch das blendende Weiß hindurch die glühenden Knochen sehen könnte. Würde sie nur lang genug hinstarren. Würde sie nur aushalten, wenn ihre Netzhaut Feuer fing. Aber sie wandte den Blick ab. Der Himmel hatte sich in Sekundenschnelle zugezogen und die Wolken trieben Nebel in die Schlucht. Wieder hatte es verachtende Blicke gegeben und sie war über den gesamten Marktplatz vom Geflüster verfolgt worden. Auch die klebrigen gelben Blicke der Eidechsen hatte sie auf ihrer Haut brennen gespürt. Bestimmt hatten sie sich darüber die Mäuler zerrissen, dass sie mit unbedecktem Kopf durch das Dorf spazierte. Der Nebel zog sich in der Windeseile über der Schlucht zusammen. Schwer und leise war er durch die Dörfer geschlichen und hatte mit seinem endlosen Maul alle und alles verschluckt. Der Nebel und die feuchte Kälte machten die Menschen angespannter, dünnhäutiger. Die ohnehin fröstelnde Stimmung im Dorf war kaum zu ertragen. Auf lautlosen Sohlen schlichen die Frauen umher, gingen ihren Alltagsbeschäftigungen nach, während sich die Männer in kleinen Gruppen nachdenklich und geheimnistuerisch in die Hinterzimmer zurückzogen.
Der Winter würde bald mit seiner für diese Gegend gewohnten Schonungslosigkeit über die Schlucht einbrechen. Die Bewohner wappneten sich, stellten sich auf die frostigen, sternenklaren Nächte und eisigen Morgenwinde ein. Aber es war auch noch etwas anderes, das in der Luft lag. Nein, vielmehr lauerte es dort und sie konnte es nicht in Worte fassen. Sie kannte diese Stimmung nicht, sie wusste nichts über sie, außer dass sie eine Gefahr bedeutete. Aber anders als alle wollte sie sich nicht von Sorgen und Ängsten lähmen lassen. Sie wollte sich auf den ersten Schnee freuen, wie sie es jedes Jahr tat. Sie wollte mit ihrer kleinen Schwester Schneeballschlachten veranstalten und Schlitten fahren. Entgegen Mutters Geseufze, dieses Verhalten schicke sich nicht mehr für eine junge Frau in ihrem Alter. Sie wollte das Knistern unter ihren Füßen spüren, wollte die weiße Decke von den dünnen Ästen der moosgrünen Tannen runterschütteln und dabei lachen, sinnlos, einfach so, wie sie es schon immer getan hatte und auch weiterhin tun wollte. Schließlich war es nichts Neues, dass sich die Alten ihr hinterherzischten, sie mit ihren Blicken verdammten. Sie kannte das, sie war daran gewöhnt und auch jetzt, trotz der eisigen Stimmung, trotz der schwer in Worte fassbaren Bedrohung, die in der Luft lag, würde sie sich davon nicht abschrecken lassen, würde keinen Umweg nehmen, um zu der Mühle zu kommen und das vorbestellte Mehl abzuholen. Sie würde nicht den Kopf senken. Sie musste nur die Augen schließen und sich Natalia Ivanovnas dünne, hauchige Stimme hören, die ihr in ihrem feinen Russisch zuflüsterte. Was ist das für eine Haltung? Geht denn so eine stolze Kaukasierin so? Macht den Rücken gerade. Eine Frau mit einem krummen Rücken mit geduckter Haltung wird sich doch niemals durchsetzen können. Gut so, wie eine Balschoi-Ballerina. Jawohl, geht doch. Gut gemacht, Madame. Und nun müssen wir an deiner Asanka arbeiten. Sie hatte schon immer geliebt, wie sie dieses Wort sagte, jeden Buchstaben einzeln aussprechend. Und obwohl es nichts anderes hieß als Körperhaltung, bekam es einen weiteren, einen tieferen Sinn. Es war leicht, sich Natalia Ivanovnas Stimme ins Gedächtnis zu rufen, sich an sie zu erinnern. War das Leichteste. Schließlich hatte sie ihr die magische Formel beigebracht, die jede Widrigkeit, jeden lästigen Umstand, jede Zumutung des Lebens erträglicher machte. Ihre Stimme war nach wie vor lebendig, als hätten sie sich erst gestern getrennt. Und irgendwas sagte ihr, dass es ihr ganzes Leben lang so bleiben würde. Ihre Worte im Ohr umarmte sie ihren Stolz umso fester und überquerte mit erhobenem Haupt und kerzengerader Asanka den Marktplatz. Du musst dich konzentrieren. Fantasie verträgt keine Beliebigkeit und schon gar keine Nachlässigkeit. Du musst sehr präzise sein in dem, was du dir vorstellst. Der Nebel umhüllte sie dicht wie eine Pelztola und für einen Augenblick glaubte sie, dass es Natalia Ivanovnas Werk war, dass es ihre Zauberei war, um sie zu schützen. Vor den missglückten Blicken, vor dem Geflüster, das ganz sicher für ihre Ohren ätzend war. Einfach weiteratmen, tief und ebenmäßig weiteratmen, hörte sie wieder Natalia Ivanovna in ihr Ohr hauchen. Wie furchtbar sie sie doch vermisste. Atmen und dann die Außenperspektive einschalten. Das tat sie meist auf Anraten ihrer Lehrerin, wenn die Welt um sie herum zu fest wurde, zu hart, zu unbehaglich. Dann wechselte sie einfach die Realität. Sie wechselte sie aus wie einen Farbfilter. Das war gar nicht schwer, einfach die Augen zumachen und sich eine andere Realität vorstellen, mit allen Sinnen, mit der allerhöchsten Konzentration. Und dann war schon alles anders. Sie wurde zu einer anderen, beliebigen Person. Alles, was sie sich vorzustellen vermochte, alles, was ihre Vorstellungskraft bereit war, zuzulassen. In letzter Zeit war sie meist Maria, die wunderschöne Maria aus der mexikanischen Telenovela Simplemente Maria, die sie zusammen mit den anderen Dorffrauen allabendlich bei den Gasujews im Fernsehen sah. Man hatte wegen des großen Andrangs den Fernseher dank eines mit Klebestreifen zusammengeklebten Verlängerungskabel in den Hof gestellt, damit alle Platz finden konnten. Dort ging es um das einfache Bauernmädchen, die titelgebende Maria, die es trotz allen Widrigkeiten und Hindernissen zu einer ruhmreichen Modedesignerin schaffte, die die sozialen Hürden überwand, obwohl sie ihre Liebe zum reichen Juan Carlos del Villar Montenegro nicht leben durfte. Es war schön, Maria zu sein. Und es war auch einfach, sich Marias Wirklichkeit auszuleihen, da die russisch synchronisierte, farbenfrohe mexikanische Realität so prall und detailreich war. Sie wusste, wie die Räume aussahen, durch die Maria schritt, die Kleider, die sie anhatte, die Gegenstände, die sie berührte. Und den Rest, den vervollständigte sie in ihrem Kopf. Zum Beispiel den Geschmack der Lippen von Juan Carlos.
Auch wenn ihre Liebe unglücklich war, auch wenn es ihnen nicht vergönnt war, zueinander zu finden. Naja, noch konnte sie es mit Gewissheit nicht sagen, noch durfte sie hoffen, immerhin hatte sie noch 122 Folgen vor sich. So war sie wunderschön, geheimnisvoll, aufregend, so wie es sich vorgestellt hatte, dass sie sein sollte und nicht die, die ihr die Realität aufzwang. Sie hatte in Erfahrung gebracht, dass die Schauspielerin, die Maria verkörperte, Maria Victoria Eugenia Guadalupe Martinez del Rio Moreno Rufo hieß und hatte sich den Namen eingeprägt wie eines der vielen patriotischen Gedichte, die man ihr in der Schule aufgetragen hatte, auswendig zu lernen. Danke. Vielen Dank. Du schreibst in... Mnohokrát děkuji. V této knize píšeš o tématu, které je momentálně vysoce aktuální. Ruské zločiny v bývalých zemích Sovětského svazu. Nevystavuješ se nebezpečí? Já nevím, nikdy jsem o tom nepřemýšlela. Jednou jsem se dostala do nepříjemné situace, když jsem jela do Čečenska v roce 2017. Byla jsem velice naivní. Sice jsem si rešeršovala co nejvíc informací, ale přesto jsem nevěděla tak moc, co dělám. Nastala situace, kdy jsem byla něco jako zatčena. Při výjezdu jsem byla vyslýchána a měla jsem hrozný strach, že ohrozím lidi, kteří se o mě starali během té cesty. Když jsem psala Brilku a cestovala jsem po Rusku, tak jsem ten pocit neměla, ale situace byla o něco lepší. Lepší možná není to pravé slovo, ale každopádně ta smyčka ještě nebyla tak utažená. Nevím. Nevím, jestli jsem dost důležitá na to. Nebo po druhé bych do Čečenska už jezdit neměla, to už vím. Máme posledních 12 minut. Má již publikum nějaké otázky? Položím svou otázku česky. Píšete ve své knize o Čečensku, Čečně. Takže píšete ve své knize o Čečně. My máme dva vynikající novináře, válečné zpravodaje české, a to Jaromíra Štětinu a Petru Procházkovou, kteří právě během těch všech tří čečenských válek byli v Čečně a podávali zpravodajství a konto toho mají v podstatě ale zákaz vstupu do Ruska. Četla jste někdy něco od těchto dvou autorů? Jaromír Štětina napsal i knihu, která se jmenuje Bastardi. Byla přeložena, myslím, teda i do několika jazyků. A ta právě pojednává o čečenské válce právě z hlediska lidí, obyvatelů Čečny. Ne, bohužel ne. Tak to můžeme opravdu vřele doporučit, protože jsou to opravdu velice zajímavé zprávy z této země. Položím otázku, která s tím tak trochu souvisí. Už jsem na to narazila, ale zajímala by mě recepce vašich knih. Dnes hovoříme o propasti mezi Západem a Východem. A já mám pocit, jako kdybys ty se svými knihami nabízela řešení této propasti, přemostění této propasti, a to v tom smyslu, jak bych to řekla, pokud tedy krátce smím pohovořit o románu Das Mangel der Licht, to je kniha, která popisuje 90. léta v Gruzii. A když jsem tu knihu četla, tak jsem si říkala, tuhle knihu by měli číst všichni na západě. Oni totiž tvrdí, že my na východě bychom se měli radovat, žijeme v demokracii, to super kapitalismus, všechno je svobodné, ale tak snadné to není. Ve své knize krásně prezentuješ, jak těžké to období bylo, zejména pro staré lidi.
pro staré lidi, kteří se museli přizpůsobit nové době. Dalo by se říci, že recepce tvých knih ve východních zemích, či jinak v zemích bývalého východního bloku a v zemích bývalého západního bloku se liší, tak byste se museli zeptat vydavatelů v daných zemích, protože já prostě nečtu všechno, co vychází v tisku, nečtu všechny recenze. Když cestuji do těchto zemí, tak je to samozřejmě vždy hezké, setkávám se s lidmi, s čtenáři, mám přímý feedback, ale nemám přístup ke všemu, co vychází v tisku. Někdy je fascinující, že třeba Osmý život je absolutní šlágr v Norsku. Já to nechápu, tak úplně tomu nerozumím. Nebo v Holandsku. Jsou věci, které bych chtěla chápat lépe. Zajímalo by mě, proč v určitých zemích něco funguje lépe a něco hůř. Celkově, nebo jinak, země, kde to taky narazilo na velký zájem, kde mám hodně čtenářů, to je Polsko. Tam to chápu. Chápu, proč lépe. Extrémně smutné je pro mne to, že ta kniha byla přeložena do ukrajinštiny, měla být tento červen, mohla jsem jít do Kyjeva, ale samozřejmě to bylo teď na neurčito odloženo. Já pevně doufám, že to jednoho dne nastane. A to nejabsurdnější, a nikdy bych s tím v životě nepočítala, je, že že můj německý nakladatel před 2 lety prodal práva k této knize i do Ruska. Relativně velkého nakladatelství. Nikdy bych neřekla, že se to stane. U Kučky a generála jsem si dost jistá, že to nenastane. Teď už vůbec ne. Ale tohle by mě bylo bývalo hrozně zajímalo. Teď už to samozřejmě možné není. Ale ještě před válkou jsem si říkala, protože v Gruzii se pořád vedou ty debaty, jestli jako Gruzinka se mám zabývat i Ruskem a mám to potom dát do číst lidem v Rusku. A já jsem si říkala, ano, dialog. Asi to nebude kniha v jedná režimu. To ne. Ale zejména ty kritické věci, to je přece strašně důležité, abychom vstoupili do dialogu s lidmi, kteří žijí tam, samozřejmě myslí jinak. Jak jsem řekla, teď už to všechno možné není, ale opravdu by mě to zajímalo. Jenomže na tu vaši otázku opravdu nemohu uspokojivě odpovědět, protože neznám, jak přesně vypadá ta recepce. Nečetla jsem všechny recenze, tisk. Ani nemám jednotlivý feedback překladů. V některých zemích ano, ale ne všude. Co mi vždy připadá zajímavé je, a tuhle zkušenost mám vždy ve východním a v západním Německu. Na začátku jsem si vždycky myslela, že na východě Německa s tím budu mít větší úspěch, že tam bude víc diskuze, ale tak tomu není. Pokaždé mě irituje, že narážíme na určité věci, kdy při čtení západoněmečtí čtenáři se vždy zasmějí. Jsou to určité výčty ze Sovětského svazu, anebo určité předměty a tak dále. No a já jsem si vždycky myslela, že ve východním Německu to bude ještě častěji, protože ti lidé to znají. Jenomže ve východním Německu je to vždy zdrženlivější, kročí. Pro mne je to daleko méně odhadnutelné, jaké jim to připadá, jak se jim to líbí. A nedá se to předpovídat, strašně těžko se to odhaduje. A tím je to ale také zajímavé. Děkuji. Má ještě někdo nějakou další otázku z publika? Zatím byla jenom jedna. A teď se ptám k tomu románu Kočka a generál. Hodně píšete o hříchu, pachatelích, obětích. Myslíte si, že pro lidi a společnost může existovat cosi jako spravedlnost?
No, já si nemyslím nic moc o nějakých odpovědích, které literatura může poskytovat. Já si myslím, co knihy, dobré knihy, teď mluvím jako čtenářka, mohou dělat, je vytvořit fokus a naopak klást otázky nebo nechat formulovat otázky čtenáře. Proto nemohu říct, že bych si myslela, ano, já teď napíšu tu knihu a ten příběh poskytne nějakou spravedlnost nebo něco. Přesně naopak, co u Kočky a generála vedle těch témat, která už jsem vymenovala, čemu jsem se věnovala a chtěla věnovat, je právě ten prostor prostý práva. Co to dělá s lidmi, když je vlastně opak hříchu a odpuštění, teda hřích ano, ale odpuštění ne. Co s lidmi, kteří dělají nelidské věci, ale nejsou za to potrestáni, nemá to pro ně žádné důsledky. A prostě jsem si představovala, že většina se raduje, že z toho vyklouzla a žijou prostě dál. Ale já si říkám, dobře, třeba je někdo, kdo na základě osobní tragédie se vrátí ve své minulosti a pokusí se to nějakým způsobem opravit a napravit. Nějakým sice hrůzným, ale přesto nějakým způsobem. To je možná trochu historie téhle knihy, ale spravedlnost, no, nevím, pro tu dívku, kterou zavraždili, proto žádná spravedlnost už neexistuje, ale o to důležitější by to bylo pro pozůstalé, aby ti, kdo tohle spáchali, nějakým způsobem byli potrestáni. To ano, to si myslím, že právě pro traumatizovanou společnost a pro lidi tohle může být jediná útěcha. A pokud tohle není, a ve většině případů ve válce to není, tak je to prostě další nelidské břemeno, s nímž ty lidé musí žít. Já se zeptám Michaely, kdy vyjde ta knížka? A ví už se v kterém měsíci? A ty jsi, Michaelo, ten osmý život pro Brilku dostala cenu Obce překladatelů, což je důležitá cena. Jak těžké bylo překládat ten román a jak dlouho to trvalo? Prakticky 1300 stran. Dlouho trvalo to určitě déle, než to původně trvat mělo. A taky vím, že jsem asi pomaleji překládám, než autoři píšou, když jsem o tom mohla takhle s někým mluvit. Čtyři roky si to překládala. Ale no, to samozřejmě je nesmírně náročná kniha, kde je spousta dohledávání a kde je potřeba trefit správný tón, když tam je tolik těch generací, které nějak se vyvíjejí, každý má svůj hlas, ty hlasy se různě odlišují a samozřejmě spoustu z těch rešerší, které udělá autorka, tak je potom potřeba zase dorešeršovat, dohledávat. Já si myslím, že 2 roky to byly. Ganz kurze Übersetzung, also krátce k překladu. Michaela se vlastně ptala strašně málo. Já někdy od jiných mám daleko víc. Nejhorší to bylo s Angličany. Já jsem opravdu měla strach vždycky, když se ptali. Někdy se zeptají na věci, které já už prostě nevím, o kterých jsem nepřemýšlela. Celá ta politická historie se dá dohledat, ale jednou se mě ptali, nezapomenu na to nikdy, tam byla věta, Stasin Cop visel jí přes rameno nebo vlasy, nevím, to je jedna z postav osmého života. A oni se ptali, Nino, a přes jaké rameno, levé nebo pravé? Netuším, nevím, ale ta spolupráce s překladateli je báječná, protože člověk je tím nucen k větší preciznosti. O některých věcech člověk vůbec nepřemýšlí, ale možná jsou svého druhu důležité. Tak,
Dostali jsme se nakonec. Já bych chtěla poděkovat Nino Haračvili, Michaele Škultéty a máte-li zájem, můžete zajít do haly B, koupit si u hostu knížku. Kočka generál vyjde tedy na podzim. A teď následuje autogramiáda, pokud se nemýlím, což je v hale B, stánek hostů úplně uprostřed, takže můžete si knížku koupit a hned nechat podepsat. Ne, pardon, u stánku Goethe institutu. Děkuji.